nestihne vyhodit žádný spell, ale je tady iniciace od Wildy. Wilda dostane roll s pokusou jednu SF-ku, ale to má přát i z krásky z Light Bounce, Wilda půjde dolů a tohle je hodně špatný pro Erines. Ještě můžou přijít další shardy na Čechyho nebo na Kurčáka. Aťka Shackle trefí, screen dostává focus, antipatí celou rusení zpětlivé používání. Nemají dost damage. Krásky zlej, bouncel, Wilda půjde dolů a tohle je hodně špatný. Takže nemůže džona, tohle podle mě jsou reakce, nebo ne, buyback. Vždyť bude mít účko, tohle musí nějak ubránit. Wilda, 5 man stun, pojď, teďka, ooo! Bohužel tam ležel jenom jedno, vyprolo to na děň a Wilda umře. Jsi zvedl hezký, ale ličovou účko. Ličovou účko, musí si to poodračit. Buyback od Windy, Seky, teda, zase tady háže účko, vypadá to, že... Vrace na Venga? Venga dead. Drogin dead. Ubrání, vypadá to, jak s něma buybackama. Když se joinul do fightu, snaží se tady fightit, protože vyfightí Witch Doctora a bude to vajt. A to možná skape na ten mod, ne skape dobrý. Jo, bude. Nice. Takže ubránili to, ale bylo to hodně drahá obrana, hodně drahá obrana. Antimage přežil, to je důležitý, má dokončení Battle Fury, teďka možná... Hele, když proti tady tomu Fymanu, tak jako nejlepší, co s Antimage můžeš udělat, než bych Shapeovi nějak já mohl radit, on to pravděpodobně ví sám, je, že... Prostě katne tu waveu, kterou jdou ten Fireman a tím strašně usnadníš svýmu týmu práci a získáš jim nějaký čas. Takže to doufejme, že bude dělat. Vypadá, že nakonec pojede ten Vladimír podle toho Ring of Protection. No já nevím, ale jako tu mantu stejně nedostaví. A tohle jim dá aspoň extra armor. Jo, to je pravda. A vypadá to, že půjdu zase pěti, prostě není důvod čekat. Teďka ličovou účko je na cooldown, ještě 45 sekund. Možná budou ale v tý fajti hezký stun, teďka přichází od sladé. Všechno. A ty meč to rejtuje, vypadá, že by mohli fitnout všechny. Venga dostává spoustu damage. Proč fokusuje to Vengu? Venga, bohužel, no, vypadá to, že antimeč by si mohl vybrat. Mezi tím tady probíhá fight Disruptora, tady fokusuje Wilda. Antimeč jen, teda Vengu nakonec zabijou. Antimeč nakonec tam použil, Wilda možná se otočí, teďka se ještě botlí, bude mít ještě jeden skok. Nechci tam ještě screen devátý, dostane Shackle? Taky trefuje Shackle, Antimage by teďka mohl hodně směn blitnout screen, dostává spoustu damage. A Wilda na Wilda! Pojďte! Ale Wilda vypadá, že se to zakape, ale možná na to dají další killy a to se teďka vyplatí Antimage. Forsum tady blitnout pryč, další Shackle od Cechyho. A další druhý team vibe. A další 5 man vibe, Antimage přežil. A teďka, to bylo neskutečné, já jsem to vůbec nečekal, ale tohle byl nejlepší call ever. Jít do ní fightit, když to nebudou čekat. Neskutečná, on tam chtěl dva nejdůležitější hrdiny, on chtěl SF-ko a Vengu Sladar. A potom tam přišlo Disruptorový účko na ně, Disruptorová ohrádka a prostě dokázali je sfokusovat bez toho, že by cokoliv udělali. To bylo nádherný. Jak ty dva nul talismany na tý Vendě jsou takový smutný, když se podíváš na její itemy. Na kom? Na Vendě. To znamená, tak jdeme fightit, no. Jo, no. Nemůžeš nic, no. Ej, co bys jel teďka jako na ty Vindě? Pojedeš Aga? Jako vypadá to, že jde producer. Já myslím, že Aga do toho Sladarova minus armoru je to nejlepší, co můžeš jet v tuhletu chvíli. Takhle Forska třeba, je to moc gay. Co to pro tebe udělá, když tam stejně dostaneš stuny? Prostě nedostaneš stuny. Já myslím, že spíš jako musí teďka udělat Aganim do BK ABA, třeba. To mě takový ten prostě build, nedostaneš stuny. Ok, tak dostaneš stuny. Jinak tohle byl obrovský vibe. Teda výhra pro Erines, můžeme se podívat na grafy. 7500 expů, teďka Erines a Goldy. To byl taky vyrovnaný. Teďka Disruptor v problémech. Hlavně, když si vezmeš, tak Goldy jsou vyrovnaný, ale na Erines čeká spousta věží. Ale vypadá to, že nebudu se vzdávat, budu zase. Další pokus, je to celý na Sladarovi, jestli tady není tu iniciaci, tak stejně bude v prdeli, takže musím se dívat na Wildovi. Taky teďka nemá moc money, ani moc to byla situace teďka. Který už trošku pracují na těch miliaraxech, a miliaraxe se když tak vyhýlujou. Žádný problém, ani ty miliaraxe možná nejsou ani potřeba dějí. Antimage tady katuje wavy, bohužel nekatuje mid. Už se portí zpátky do fightu. Se bude fightit. 40 celou sladara, dostane ale insultě roll, ličovou účko, tohle by mohlo stačit. Venka se svapuje, Venka dostává svapuje, ale dostává Shackle, Venka dostává Shackle, ale dostane focus Antimage. Možná stihnout odbliknout na konec, Antimage jde dolů, tohle byla velká chyba. Vraxy padnou, ale krásný stun na 3. Může to tady teďka zavře, budou tam všichni ohrádce, ale teďka nebude dostatek damage. A damage is already done. Raxi minus. Teď se možná ještě ale bude hantit. Jo. Víš doktorka. Vrácení teďka na Víč doktora, tak aspoň našli další kill.
na Raxech bohužel teďka nějak nezáleží. To mě docela mrzí, že Shape nekatnul ty midovou waveu. Možná ale Roshan, že by? No, Roshan se pozorná, bude spavnit, zrovna. Rozhodl se, že spavne za dvě minuty. Dobra, 9-minutový temek. A teďka Willem zkusil vyšlápnout. Na, čistě, to neměl žádnou vizi, tohle byl čistě pokus o dobrý play. Jinak líbí se mi, jak vždycky v těm fightu tleskne z nějakého důvodu. Jo. Tak jako z radostí, víš co? Jo, konečně to jede, ty vole. Je vrzi paráda. To je úplně hypnutej z Erines. No, škoda toho, ty mage ten byl trošku neparádní, ale... A už aspoň nedělal Vladimír. Plně ten mage tam teďka nebyla ani potřeba skoro, bohužel. Byl už moc agresivní. Ale jako melee Raxy v této fázi neznamenají nic moc. Jak fungují tyhle line-upy, takže to není zase nějaká bohuželká strategie. Pro Erines důležitý je nějak kontestnout toho druhého Roshana a ideálně vyhrát ten fight nebo najít nějaký kill před tím Roshanem a potom vzít toho Roshana samotný. Potom bych řekl, že jsou fakt OK. Pokud anti-mage dostane Aegis, Vinda dostane Aegis, nebo ideálně Sladda dostane Aegis. Vilda, jednoznačně MVP téhle hry. Pro Erines. No vlastně, když si tak vezmeš, tak od Element nikdo nehraje dobře, oni prostě chodí pěti. A tak, a víš co, výborně zahrali tu horní linku. Venga z toho měla asi 5-0-8 nebo kolik z toho měla, takže... To se měla velice dobře, ale... Teďka výborně byly dva fighty, no, až na ten poslední teda, ten byl trošku s černým budíkem od Anti-Mage, ale... A Anti-Mage teďka split pushuje, to tady bude zadarmo, tier 2 Anti-Mage. Mrzí mě trošku, že nekatuje další wavy z ní linek. Mě... Pak no, taky, to mi myslím, že taky docela škoda, no. Zase pravdu je, že on se musí teoreticky bát nějakého toho... My vidíme minimapu. A tady teďka neměli vůbec žádný vision Roshany, ale scoutu teďka Hawkem a tohle bude to klíčový moment, ale jsou tady smoke od Erines. Roučko je připravený, Disruptor Roučko je připravený, si Vilda najde iniciaci. Ale jde Ečko? Jde na tři? Přikází tady ale Učko, Disruptor moc krásný, Stelly Storm. Odráží. Screenplay dolů, Vilda vypadá to, že se z toho ještě dostane, pane bože! Vilda se z toho ještě dostane, kurzy zabije Necro, spousta peněz. A tohle bude Roshan, jestli se dokážou vyhrávat, možná půjdu dál Vilda. Agresivní skok, Vilda to hraje jak největší rusák, teďka ještě zabijou dalšího. SF-ko dostane stůl, pane bože! A Roshan. Roshan, pojďte kluci. Midový Raxi ještě možná ubrání, nevím, proč se tady fortí tolik lidí, ty midové na ní úplně nezáleží. Jo. A tohle bude Roshan, minus armor, přijde teďka. Pro... A tohle bude Aegis pro možná Anti-Mage? Hej, já bych tohle úplně Sladderovi na Windě radši. Anti-Mage stejně jako join a fight pozdě. Ten Sladder tam prostě dělá všechno. Aha. Ale vypadá to, že se to rozhodnou dát Anti-Mageovi, takže Anti-Mage teďka může joinout fight. Bez ohledu na to. Ale teďka to vypadá fakt dobře pro Erines. Vyhrávají na XP strašně moc. Ten 5-man od Elements. Teďka už nevypadá tak dobře. Tady jsou pořád ještě ne, už jsou trojkový nekrauky. Myslím se jedničkový, whatever. Ale ten 5-man už nevypadá tak dobře. Pořád ještě můžou vyhrát tím 5-manem, ale ty iniciace, Sladara do Uček, Odliče, Disruptora, skvělý kombinace. A trošku pocení positioningu v těch fightech od Elements, že to vezmeš prostě... Úplně to do mé positioning, teďka jak tam starý tři runy, to bylo úplně od toho tak. Hej, se hlídáme ti runu, kámo, jdeme si na trošíka. Jo, no to bylo všichni hodně zvláštní. Všichni jsou miss, nemáme vision. To bylo trošku pochybný, no. Možná najdu Anti-Mage, ale Anti-Mage má Aegis. To by mohlo... Anti-Mage to stihne možná odmykl. Vypadá to, že stihne. Takový to... Čestej v úvozovkách smysl a nefarmím si a prostě dodžnu gang. Čestej smysl, dofarmil creepy a blinknul. Šlo mi, čestej smysl. Takový náhodný čestej smysl. Dofarmil jsem creepy. Jo. A tyjo, teďka může jít na hru, Manta bude za chvíli připravená a... Image. Tuhle hru jako jo, rozhodně do lejtu vezme sám, že jo? To nemůžu obávat o lejt. Stoprze, jakmile potom přijde Basher s ještě jedním itemem, tak ani SF-ko, ani Venga s ním už nemůžou jakkoliv fightit. Tady podle mě Basher ne, tady podle mě bych, já bych tam prostě zajebal Amanta BKB, jakože full
Jakože já bych přežil. Já pravda, no. Tady ty stuny jakože dají všichni z týmu slouvy, takže ty tam prostě joineš a s backupičkem ti nemají jak zabít. No, backupička tady jsou hrozně důležitý pro RNS. Jakmile potom budou mít na všech třech korkách backupička, tak nemůžou prohrát teamfight. Delda, další poziční item. A Manta připravená. Vím si blokit, zatím Aegis mě to udělat, podle mě už si to můžou dovolit. Podle mě si teďka můžou dovolit Erines, klidně vzít tu agresi. Enemy scoutil Shadow Fiend, ale nic se z toho evidentně možná nestane. Letí tam Hawk, možná kuře s Vilíkem budou problémy. Oh, Velda! Teďka ale Velda podcenil, byl rychlejší. A kuře půjde taky dolů, takže teď se musí split pushovat, rychle napušovat. Ještě swap, ale nemá blink. A může to fightit, Antovič tady může vzít pár killů, on má pořád Aegis. A Venga dole, 500 goldů. Jo, Venga dole 500 goldů, teďka bude bez many. Ještě krásný šekl na dva. Antimage tam pořád má Aegis, podle mě by mohl být hodně agresivní, ale i tam Roar, nekratři jsou ready. Ne, to je moc riskantní. To je risk, který nemusí teďka RNS brát, stačí jim, když si počkají na Vějíka i s Kurčákem, mají účka ready a na ní. Aegis 2 minuty, podle mě by mohl zkusit ještě fightit ten Antimage, tohle je úplně jeho čas. Jo, čas, time to shine, prostě má Aegis, může udělat nějaký chyby, může tam skočit do toho fightu, vytankovat co nejvíc spelů a když Sladar nedostane nějaký stuny, tak tam může dát hezký stun, Disruptor, Vinda, všichni můžou dát spoustu damage, takže podle mě to mohli zkusit fightit ještě s tím Aegisem. Já chci nad ní split push zase dole, jo, nemám moc co odchytit. V téhle fázi hry je to taková excelentní anti-match hra, kdy prostě enemy team chodili jenom v pěti, tak teďka jsou všichni tak podfarmení, že aby tě zabili, tak potřebuji tak 4 hrdiny, což je strašně obvious, když prostě hej, teď jsou nahoře, teď vidíš, že jsou 4 nahoře, takže může si dělat co chce, může ještě zapracovat na té tier 2 dole. Já běží zase midem a to možná, víš, teďka se vracíme k tomu, co jsem řekl tak před 20 minutama, nebo Yasha na venge, k čemu to jako bylo. Už jde BKBčko, prostě. Jo. Prostě to ještě to bylo úplně fail, ne, k čemu to kurva je. Podle mě byla chyba taky, souhlasím. Jo, no, jako fakt, kdyby tam měla prostě rovnou damage, nebo ne damage, tam prostě HP, čeká, tak... V té fázi prostě Erines neměli vůbec žádný damage a ty jejich holdy to byly prostě čistý buybacky a... holdy z posledního, prostě Ceky se tam buybacknul, pravděpodobně slzy v očích. S těma dvěma nulákama na tý Windrangerce v tý 20. minutě. Trzy očí a prostě dokázalo točit. Teď smoke od RNS na 4, bejti to na to na týmě, chtějí využít ten Aegis. Minimálně aspoň do té jedničky na midu. No, Aegis ještě bude nějaký injust a podle mě Antimage může si dovolit hrát agresivněji. Jako na tu Ilusku? Jak za gol nám končí rush asi za 10 sekund, tož podle mě... To možná ten time musí být přesně teďka slavný. O, Vilík! Antimage tam skončil velice agresivně, tohle je docela OK. Antimage, o, zrovna skončil Aegis! To je bol. To bylo dlouhý, ale... A teď máš je hezká kampaně, co je podobě? Tak storm. Ještě kdo power shotu, možná tady najdu screena, screen by mohl umřít. Podle ne, pohlí se. Víš, doktor se tam pohýluje. To bylo dlouhý a hlasitý no od Antimage. Nakonec se vyrobí, tady ještě. Ale tohle není moc worth it, když se to na to není dobrý trade, no. Protože speciálně, protože nemá buyback. Tak tohle se rozhodně není worth trade. Ještě proč by se tradeoval za Tuskara. To s Lardarem. Tohle budou midový range v ráky. Možná vlastně se nemusí buybackovat na Antimage, takže tohle zas jako byl to error, byl to fatal, kolosálka, jak by řekli, shape your mind. A byla ale, kolosálka. Ale jako, dá se s tím žít ještě, dá se s tím žít. O nic moc si nepřišel. Kolosálka. O nic moc si nepřišel, zastavilo se nám srdce na chvíli. A prostě tam bylo prostě vidět na Simovi, že prostě ten Aegis nudně chtěl využít, zbývalo mu těch 10 sekund, prostě to chtěl tam scípnout a... To je takový to, že jsou prostě pro týmy a pro týmy, jakože takový ty super dobrý a... Bohužel prostě ty Aegis timingy, ono se to nezdá, ale to je ten nejdůležitější čas, který prostě s tím musíš počítat a... Element s tím možná pravděpodobně počítali.
a Antimage tam prostě skočil v poslední sekundě. Chtěl nějak instantně umřít, ale bohužel. Ten Aegis mu zrovna skončil. Kdyby tam skončil třeba o 20 sekund dřív, tak to mohlo být hlavně, úplně parádní akce. Hlavně on tam na začátku byla Illusca Beastmastera, pokud jsem byl, to přišel Shackle. Pak tam byla ještě Illusca od Witch Doctora. Což by mě zajímalo, jak se teda stalo. No. Kdyby Manta? Papa? Nevím. Rozhodně na oba tam přišel Shackle. A celá iniciace od Erines šla do dvou iluzek, takže... Anti-match the Butterfly, Johnny Theoretic neschvaluje. V téhle hře. Johnny Theoretic neschvaluje. Oh, teď ten blink? Jo, to je jenom na Vardu. Ne, to nebylo na Vardu, to bylo, aby si nebloknul camp. No, tak to taky, ale... Ale že to bylo fakt zajímavý. Jinak fakt úplně BKB je tady hodně potřebný, teďka totiž přijde BKB na Venge, 10 sekundový, BKB na SF-ku 10 sekundový a to bude strašně těžký fightit, protože celý tvůj hold v podobě stunu a potom ličeva účka a potom disruptora už je pryč. Jo. Tady přijde hezká ohrádka, Shackle! SF-ko nakonec swapí pryč, mekáč popnutej, antimeč mezi tím pracuje. Takže musí rychle udělat nějaký pressure. Jako first nějaký teleport. Musí zrušit porty. Zrušit porty, vilen. Vilda bude se snažit někoho ulovit. A to se snažit tady dělat co nejvíc damage. Ulovil ptáka zatím. Ulovil ptáka, teďka uloví nějaký damage. Našel je, takzvaně. Našel je, no. A sim? Mezi tím tady není žádný commitment a antimage bere tier 3. A tohle zase jakože space crate, jakože Vilda je nám všem jasný. Co chtěl dělat, prostě někoho najít pro disruptora, aby ho mohl vrátit, ale... Chtěl too deep, no. No. Za to Shape to teďka zahral fakt dobře, protože jakmile portil SF-ku, tak SF-ku prostě samotný antimage nevyžene a i když ho tam hitoval, tak prostě antimage tam dál mlátil poslání iluze a dál mlátil ty věže, takže tier 3 dole. Ale hra ještě fakt velice otevřená. Grafy nám si to ukazují drobný lead pro Erines, ale jak fungují ty line-upy, tak drobný lead tady znamená v tom 5 minutu. Problém teďka je, že se Roshan respawne za 20 sekund a zatímco jsou elements v pozici ho kontestovat, tak Dire moc ne a hlavně velem se ráno rodí. To by mohli stihnout, podle mě, to by mohli stihnout jako v pohodě, tam není podle mě problém. Problém je, jestli si to uvědomí nebo půjdou tím směrem teďka. Uh-huh. Bude, protože tady Hawk to teďka hnedka vyskautí. Jo, a o tom není žádná vize od Erines, která by... No, ale teďka pěti, tak nějak ve čtyřech. Máš klasické no. Farmy. Můžeš si dodělat Butterfly, pokud budeš. Tohle by mohlo být hodně velký. Smoke od Erines. Může jít do rošpitu. Element. A jestli teď se tam povede nějaká iniciace. Ale jsou tam ty dvě BKBčky, těch se fakt bojím, těch dvou BKBček. Tam jako udělat teďka Lich Disruptor, pokud ty prostě popnou. Tě není damage, to musíš nějak kajtit 10 sekund. Tak musíš nějak dodgenout fight. Kurčák teďka. O, naštěstí to backnul, potom po té vardě. Tak ještě měl pořád smoke, takže by věděl, co se děje, víš, tak má ještě Polsko. Teďka pushuje my, to možná tu týdeničku by mohl vzít zadarmo. Teďka kluci se na sebe budou házet spely, uvidíme kdo z koho. No Antime, tě bere týdeničku, na mě jdu. Vypadá to, že se půjde do rošpitu. Roshan bude strašně rychle čumte na to. Bro, ale to je created roar. Zapomněl, Beastmaster dostane damage. Uvidíme, jestli ho to dorazí. Beastmaster padne na toho liče. A PKBčko, forsnutý navíc na Venge. Můžou to hledat. Tohle je čas fightit. Vypadá, že Vilda. O, další vrácení. Nevím, Venge nemá BKB. Nice. Venge je mrtvá. Pana Void použitý. Yes, tak krásný, to na tři. Ta damage a teďka kraj s Shaperman BKB na SF-ku, to bude trošku problém 10 sekund zrhat. Vilda vypadá, že to odnese. Ale tohle by mělo to vrácení. Tady máme antimage docela čerstvýho. Vrácení na screena. By měl padnout, nebude mít slovo. Můžu teďka dát Roshana. Roshan má tak 66%. Myslím, že antimage s Vindou by to mohli zkusit. A tohle bude, jako víš co, hej, teďka jak jsem zase, vrátíme se v čase, jo, jak jsem říkal, BKB je lepší item. V tenhle moment budeš mít Aegis Butterfly lepší item, takže třeba uh-huh. Shaper mám věděl, že prostě vyhrou ten fight a... Ale tam bude i cheese, takže ten pravděpodobně bude Vindě, hádám. Jo. Takže teď je to Butterfly s Aegisem na Antimageovi. Takže to znamená, můžeš prostě skočit a maximální damage udělat. Hej, Vinda! Hej, hej, hej! Proto.
A tohle už začíná být fáze toho anti-menže, že za ještě jeden item a celý tým element se s ním nebude schopný prát. Speciálně když to bude ten item, to bude BKB. BKB srdce asi bych řekl. Pokud si shape věří na solo killy, tak jako aby stali vždycky lepší. Ale tady chodí kluci na 5, takže... Takový to srdce, to je taková ta klasika six slotit pro anti-mage, když máš fakt hodně disable v týmu a ty enemy tým chodí 5. Srdce prostě ti dovolí tam naběhnout do toho fightu, být agresivní, potom uskočit pryč za 5 sekund, že se full. No za 5 ne, tak za 15. A počítám tam znova. Jo, můžeš mi to udělat. Teďka tady víme smoke, poslední akce možná. Finálně ty léry. A písma se má týku, možná rozjede nějakou incestitka na vindě, Vinda si stihne popnout číst, možná stihne, vypadá to, že Forska nestihne popnout číst, Vinda má buyback. Ještě OK bych řekl, ještě jakože... Je smůla, ale oni to teďka nemůžou vzít žádný objektivy, spodní linka je napušovaná, mid už je pušli, takže tam nic, co nemáš co získat a jít takhle přes mid na sidelinku je teďka v téhle fázi pro ně strašně riskantní, takže OK. Jinak value courier dojel pro dva porty do rošpitu. Jo? Je na mysli teďka zpátky do báze. Žádný goldy vejsnutý. Jednička teďka půjde dolů. No. Jednička teďka další akce od možná tady jiného kuře, kuře má ještě Forsku. Je tady kuře s ličem, se zeným. Tímhle se nechcou prát. Ne, no, oni budou teďka farmit. To nedopadne dobře, ty supporti jsou mrtví, pravděpodobně si teďka objeví screen squad. No, uvidíme, možná mají šanci kuře. Lič, dostane možná kokosy. Jo, ale je tady Vilda, možná to nějak otočej. Antimeč je tady taky, Antimeč už tady fightí. BKB teďka, nevím proč Antimeč uskakuje pryč, teďka moc hraje pusy. Antimeč. Zahraje to jak nějak, prostě tam skoč. Důvěra, Antimeč věří, dostal teďka roll, dostal všechno všechny. Svap ale. Disruptor je mrtvej. Antimeč ale pořád má Aegis, strašně ho kajtí teďka, ježiši. Hlavně nemá port. No, ale jsou tady buybacky, hlavně že jde vyfarmit smolkem. Ale vypadá, ale že bude pracovat na ty... Ježiš, tohle je fakt, nevím co teďka dělá. Protože oni tam můžou jít přes ten mid, Soldier se musí buybackovat, Vinda je zpátky s cheesem. Než tam půjde ze zadu. Jako pořád má Antimeč Aegis, to je úplně sen. Stačí Soldier, aby skočil. A ty to tam vyčistíš, jednoho hrdinu, mana void, rychlovka, jako furt jsou OK. Herines, teďka menší chybičky, z jejich strany. A nevím no, jako ten antimeč, ten teoretický nejčist nevyužil zatím v téhle hře. Měl dva, nevyužil ani jeden, kdyby ho měl Vilda, mohlo to ovlivnit hodně. A ještě furt má dvě minuty na to, aby ho využil. A jo, nepoužbívej chudáka Simíra. Jako, hraje to nádherně, ale protože jsem ten coach, tak tam vidím ty chyby. Dole ale. A dole pod... Vilda, solky, vidějby, tohle by tam to učko od akademu, bude tady swap, Witch Doktora. Witch Doktor kásky, vypadá to, že budou stačit. Kuře, možná vrátí? Kuře stíhá, možná. Nestíhá, že to je tak auto... Jo, stíhá. A to, tohle byl... Static Storma byla navíc. Overkill, ale OK, máme kill. Pořád, ale žádný objektivy neberou. Pořád říkám ty než 5000 goldů asi srdce. Jinak, když se podíváš na item kurčáka, tak ten už je hodně blízko tomu Aghanimu. Jo, to je game changing a prostě, jestli to tam chytne Slardar a on to zavře, zavře tím Aghanimem, tak oni nemůžou popnout BKBčka a jsou tam tyho, zvětšuje damage nebo to udělá jenom tady ten effect? Prodlouží to timing na 7 sekund, zvýší to damage a je to víceméně ale doom. Takže to, jestli se jim povede, tak to bude... To budou easy mrtví hrdinové. Problém teďka Sladar hraje strašně agresivně, jakože hraje, je to ale... Síl, ale on nemá buyback! Jak tam běhal? Willem Dota, no. Ještě kurčák možná. Někde. Tady dostane rektal teďka. Forska za dvě, za jedna. Kurčáku, forsni, nice. Ale bude tady možná díka na výstavě, ne. Aegis zase skončil, kámo, a nic se do piče nestalo.
Pašer koupil, ježiši. Já budu trenér prostě. Já budu trenér, já vím, že do toho nemůžu hrát ty vole, ale já jsem něco kupoval. Ej, hezký šekl. Antimeč možná vyhrá nějaký těžký, ale nemůže VKB, takže to nemůže komitnout, teďka dostane error, spoustu je pospěchný teďka z tady Storma. Je to aganimový, ale stihl tam deset zapnout VKB, když stihl utíct. No se šel dolů, když dostává nějaký damage, ale bude OK. Vrácení teďka na sevko, dáš do šeklu. A má potřebu damage od Sima. Damage už tam běží, teďka swap. Tim, ale je v problémech. Bajbek? Cechy se tady snaží dávat damage, Antimeč se musí bajbekovat. Čekl? Tady dělá nějaký dupy. Hrozný, Cechy než ho dokázal sfokusovat, trvalo chvilku, víš proč? Víš, že který měl Solar Quest, takže tam netrefl půlku hitu. Antimeč bajbek. Hej, představ si, kdyby měl BKB. To by bylo. Mohl by tam skočit, zapnout BKB. A nevím, hitovat všechny? Místo toho teďka prostě tam skočil. Letěl na něj snowball, a co musíš dělat bez BKB? Musíš drhat. Tak to. Já nevím. Ale němu skončil i ten Aegis, to je hrozně v uvozovkách. Coach. Na jednu stranu hrozně dobře zahraný od elementů, že si hlídají ten timing, na druhou stranu trošku misplay od Erina, že si zas oni nevyžívají ten Aegis trošku líp. A teďka mají prostě element ten nejlepší opening, který můžou mít. Zabiješ Antimage a nemá buyback. Zabiješ Sladara, nemá buyback. Je tam pořád ta iniciace, která může přijít. Sladar plus aganimový účko od Disruptora. Ten SF to teď musel popnout ještě předtím, protože BKB měl ve Static Stormu. Jo. To popnul předtím. To načasoval velice dobře, protože kdyby to pustil o půl sekundy pomalejc, nebo o sekundu pomalejc, tak už nemohl. A dostal by tam velký fokus. Jiná sevko. Butterfly dokončený. Možná Vinda? Cechy bude vypnutý hodně rychle. Cechy má buyback. Má buyback. A teďka to bude push, no. Buyback má. Sladar musí trefit určitě stun svého života. A jinak Sim nemá port. Ježiši. A to jsou Raxi minus. Ok, tak to bylo Raxi. Vilda, trefí stun, netrefí, Vilda nemá buyback a teďka to tam vlébal nejvíc. Jsou tady šekl. Ty BKBčka prostě, na jedné straně jsou, na druhé straně. Děláme vracení na to SFko. Problém je, že nemají damage bez toho ultimage. A nebudou mít damage, Antimage tam nemůže komitnout. Teď navíc ještě Antimage nakoulenej. Bude mít ale blink za sekundu, okay. Ještě v pohodě. Jak tady dostane teďka možná kokosy na dva, ne? Dobrý, Čechy bude blinknul. Možná bude vracet. Určitě bude vracet. Vracečka na Witch Doctora, tak najdu aspoň jeden kill. Přišel tam ten value bash, Karparos. To by řekli Sim. To mám hodně, on byl nějakým tyhletým rozhovoru a proto tam říkám. Jo, tak on je vodkojený dítě prostě Twitchen. A docela bych Kaparos jeho jino. Jakože problém je toho Antimage, že v určitý fázi potřebuje MKBO do téhle hry. Nutně potřebuje MKBO. SF má... Řekl, že není ani zase úplně problém, ale fakt problém je to, že on nemůže fightit, protože nemá BKB. Takže jakýkoliv stun, tady je prostě Venge stun. To taky no. Jakože rodu se ne to. A to je druhá věc, co jsem chtěl hnedka zmínit potom, no, jakože potřebuje i to BKB, že nutně potřebuje fakt MKBO a BKB v týhle, že? Protože Solar Crest a ta Butterfly na tom Shadow Fiendovi dělají velkou práci teďka pro Elements. A ta Vinda ještě není schopná být carry, protože jak měla zpomalenou tu farmu z toho vidu, tak ještě MKBčko je nějakých 1500 goldů pryč. A Vinda by ho měla. Ale skučený se v kol. Jak nás Tech Storma? Zavídačko, bude to swap, pravděpodobně mohli dolů, ještě před fightem, tohle bude možná dobrý, Antimage už běží do fightu. BKB, Antimage teďka skočí Beastmastera. Já se budu hnatí dál a možná Venga vrácena, Venga by měla jít dolů, nemá BKBO. Tady ještě, ale, Abyssal, a ještě stun na SFko. Ještě týká SFko, Beše. Roar. Ale ten tady neudělá moc damage, Vilda možná půjde dolů na ty AoE damage, ale Antimage by to tady měl vyčistit.
Ještě vrácení, jo, Skrýna, který dieback, v úvozovkách dieback, ne? Jo. Ale teďka otázka, jestli dokážu z tohohle něco udělat dalšího, jakože... No, otázka dieback, ne? Vůbec? Ježiši. Ten hej, sigil? Ten Frozen, hej, Shapey! Shapey, použij Butterfly! Oh hey, my okay. God, to podle mě byl... Hej, Miracle by ho zabil. Neříkej mi, že ne. Hej, jako fakt, ale tak řekni si, Miracle by ho zabil určitě. On nepoužil Butterfly celou cestu, tam chaseoval, a potom použil mantu, kterou se bloknul. Hmm. Jak mi nic proti Shapeovi, je to náš nejlepší carry hráč skoro, ale... Mabos je jednička. Kapa. No a jinak Roche teďka, to je free Roche pro Erinnes. Ale potřebuju tam někoho ještě dalšího, ten si to není schopný vymlátit rychle. Jo no, ten minus armor tam není, už tam běží SF. Už tam minutě potřebuje Windu. Nebo aspoň je. Tady kurýr válka, teďka Canadian kurýr bude zabitej. No, SF už tam bije Antimage, Antimage má Abyssal, má Abyssal, Abyssal! What the fuck? Ty kaličoučko, Abyssal! Mám golem? Yes! Ty to má přežije ten fight. Má ještě vladí, on může se teďka vyhealovat. Může se vrátit do toho fightu, SFK má buyback, ale pochybuji, že ho chce commitnout na tohle. Tam SFK nakračil na pána. Jak si má otočený buyback za minutu? To by si tam měli tam jít, nevím co, nevím co, čekaj. Ježiši, oni to nechají, ježiši, oni to nechají. What the fuck, Anty už tam teďka skočí, vezme něco, cheese, vezme cheese, něco, cheese. Ale vypadá to, že budou hezký fokus tady, cechy dává spoustu damage, distraktor, účko, udrží ho tam, to by měl být obrovský výhra pro Erinnes. A ty meč tam ještě, vypadá to, že Venga, která vzala Aegis, vypadá to, že půjde po druhý, takže obrovská výhra nakonec, klasický Aegis bait. A ty meč čistí. 3600 goldů, tak už může jeden ten swapnout, kopí si srdce asi. Místo Vladimíru. A že by to obrátili už, že by už mohli konečně push. No, mají problém teďka v bázi trošku. Jo, problém je v bázi. Sim nutně potřebuje travelu. Ale hrozně nutně. Ale uvidíme, jestli to bude chtít, ten si možná kopí srdce, každopádně. Asi kohle travely? Travely první? Jo. Ok, travely první. Problém je, že potřebuje 400 goldů teďka. Aby měl buyback. Ten má buyback, no. Ale možná z toho vezmou teďka nějakou, on těžko říct, tam ty mečíš jako, že když tam naportíš a prohráš ten fight nějak, tak je to hodně špatný a creepy ti dají bázi, takže možná to zvednou sami. Jakože cechy teďka dává tak strašně velký damage, že je schopný to dát sám. A nepřichází tedy buybacky, takže teoreticky jedna strana mohla jít dolů a to je strana, o kterou se nemusíš starat navíc, takže to by bylo fakt super, protože tam máš ještě svoje super creepy, jakože ty normální. Teď už by ale měli backovat, ten milý barák je všechno, co potřebuji, ten Drench už je moc velký luxus. Ale dáme si to. Vylem, ne, backuj to, please. Ne, já bych nice. To taky dal. Never go back. Uf. Refresher Beastmaster, double necra, double roar. Kuže, double gem. Double gem. Portu. Jinak Sehny bude mít hex. Tehny bude mít hex, Rafa? Jo. Jak tohle jsou prostě ty nejlepší Dota zápasy, prostě kdy oba týmy vyserou tak 4000krát, tak to vytváří ty vole nejlepší zápasy ever. Jo. Plus tam my máme ještě takový to sedíčko navíc v podobě toho, že prostě Erinnes. Aha, a BK by možná teďka bude i na Saldarovi, pokud bude chtít a nemít buyback. To si nechce. Hej, myslíš, že ten Erinnes už teďka 17 HP, víš nebo ne? No? Tím, že máš glyf, tak podle mě ne. Ne? Já nevím, co to dělá, jako. Podle mě tam ještě nic neudělá nic. Ano, a teď, jestli tohle ten smoke nevíde teďka element, tak budou Erinnes hodně dobrý pozici. Mhm. Tím 17 goldů od buybacku. Má buybacku, ty vole, jestli teďka skape. 11 už, plus. Má buyback, je to dobrý. To je dobrý. A ty ještě krásná flexor, 2-3! Vypadá to, že to celý vyčistí! Kuře! A Lich! Spousta nevidí anti-mage, nakonec stíle... Ještě žije, ještě, v pohodě. Tu opět na Vengu. Tady pracujou na SF-ku, budou tady nějaké ztráty. Ale tohle bude obrovský, ještě Vengu si vypadá, že vyhantí cechy, spousta damage, už tam je ten minus armor, a je to team hype! A buyback jedině na Venge. A teď můžou Erinnes jít. Naportit dolů a jít horní Raxi. Jojo. KP. To je v pohodě, tohle je hra Erinnes, teď už musí jít portit trun, Venga je jediná, která má buyback.
Jako to můžou jít cokoliv. Shapey! Nepotřebuješ ty creepy. Já nevím, proč jdou s midem. Teďka fakt anti-mage mohl naportit dolů a jít horní raxy. Jo, jo, už tam se přichází pingy od Vilíka. Ne, on jde ještě Kentaur Camp. Potřebuje to hotko nejdřív. To je prostě carry value. Já pěšky, máš trále! Pojď, Venga buyback forsnutej, ale Venga je jediná, která má buyback, má 7 sekund do Witch Doktora, kdyby... Hej, my můžeme jít ty vole, nevím, trůn nebo horní raxy, protože té mi jdou tier 2. No. Antimeč, konečně, jedeme. Mohl tady být už asi tak 40 sekund to hitovat sám, ale nevadí. Antimeč teďka skočí, abyssal na Witch Doktora, spousta damage. Tam přijde účko, ale Lichelu. První, je tady ještě refresher, dokážu to ubránit, uvidíme. Ne, teď mu stačí, když jim budu fokusovat trůny, teď vůbec nemusím fokusovat hrdiny. Tady ne. Musíme to zabít creepy zase. Pojď ten trůn. Nice! Je to tam. Bezchybná hra od obou týmu. Nice. Naprosto nádherně zahrané od obou. Uvidíme, možná Ernest pokračovat. Každopádně hodně dobrý decision making od Antimage, nádherný late game. Kaparos. Skvělý použití travelů. Skvělý temy. Skoro prohráli hru. A máme tady výhru. Ernest budou postupovat dál, takže dáme další hru možná. Jo. Tam je tři světa. Potřebuji vyhrát ještě asi tak čtyři takovýhle hry. Jo, to je to, jestli se teďka povede něco dalšího, tak prostě tohle je druhý Nagano pro nás. Jo, aspoň pro mě osobně.